vítáme vás u zpráv z Iglu. Z druhé strany spíš. Tak dobré, Michael to nemusí. Vítáme vás u zpráv z Iglu. Zprávami vás bude provázet Lucie Pavelková a Radovan Tyml. Takže, hlavní zpráva dne. Hladina Amazonky stoupá o půl metru. Somálsko má největší úrodu za posledních 25 let. Mají dokonce 3 chleby. 3. Na čtvrtém se pracuje. Podle předběžných odhadů všech přítomných inženýrů bylo ujištěno datum roku 2020. A dále, poloostrov Anglie se znovu oddělil od kontinentu. Reklama. Pojď nás. Číslo od doktora. Číslo od zubaře. Číslo od psychiatra. Číslo od masážníka. Žijte dlouhá vlaze, volejte 81. Další zprávy. Dnes vyšel do kin další trhák z řad Harryho Pottera s názvem Harry Potter a zhrnutí všech 7 dílů. Dále nasleduje živý rozhovor se somálským pekařem. Dobrý den, tak jaká byla letošní úroda? Dobré, dajte mi nájezd, prosím. Promiňte, udržujte tady odstup ode mě, prosím vás, jo? Takže kolik lidí se nájde? Kolik lidí? To je celé Somálsko, 3 chleby, 3. Dobře. A kolik lidí umřelo při výrobě chleba? 15. Při jednom a byli 3. Tři byli. Dobře. Myslíte si, že tato úroda bude opakovat? Myslíte, že by to mohlo být nějaké dlouhodobější? Nikdy. Takovou kukuřicu už dávno nemáme. Kukuřica. Myslíte si, že poslední chleba bude zpracovávat jakože v tom daném termínu do toho roku 2020? Zvládnete to? 2020! Ne! To není možné! Není možné! Daj mi ne! A dále následuje sport. Mám tričko. Vítejte u pátečních sportovních novin. Sportovní noviny uvádí Lucie Brestovanská. A Petr Tomán. Ano, na táboře jsme se sešli a byly sportovní disciplíny od plavání po maratony. Asi největší show nám předvedl Indy, když utíkal před oslavách narozeninách bosky přes polní běh do lesa a potom na mraveniči stezku a vrátil se asi po 2 hodinách. A druhá taková srandovní věc. Sport. Stála dneska na lehátkách na řece. Dále byly turnaj v bobíku, v želvičkách, v rugby, které nebyly bohužel, což nás všechny mrzí, v ringu, baseball byl taky super. Většinou to vyhrala skupina Toskalan, což všechny určitě potěšilo, ozvlášť Chetu a Igli. No, dále nasleduje počasí s Mikim Frankem. Ne, já to držím. A Nelofenciklou. Omlouvám se za výpadky.
Vítejte u počasí. Obraz. Zítra bude zataženo možná deštivo. Tady někde. Tady bude zataženo. A tu bude sem tam nějaký blesk. Tu bude sluníčko. A tam taky. V Německu bude ovšem slunečno. Na Slovensku. Na Slovensku bude zataženo a místě bude pršet. A v Němec... Zaslovenou! Strávíš iglu, konec. Žijte dlouho a blaze.